tak určitě by to bylo asi jedna ze zápasů s Pardubicema, protože to byl vítězný zápas a to je vlastně to nejdůležitější. A stačí to tam zavěsit do vzduchu a on si to většinou umí najít, takže to je jeho největší přednost, si myslím. A myslím si, že pro nás je fajn, že máme těch hráčů víc, takže soupeř se nemůže soustředit jenom na jednoho a myslím si, že tohle by mohla být naše síla. Já žádný rituál na to nemám, obecně se snažím jako fungovat bez rituálu, protože člověk potom na něco zapomene a může ho to rozhodit, takže nic takového nemám. Jenom se prostě snažím postavit si balon na co nejlepší místo, aby se dobře kopalo, nic zásadního. Každý trenér má svoje, samozřejmě i ten tréninkový proces a podobně, ale úplně to zásadní ze začátku, když přišel, bylo, že trošku jakoby odlehčil atmosféru a za mě prostě komunikuje na rovinu napřímo. Z mýho pohledu je to férovej chlap a my bychom mu to měli vracet ale na hřišti. Abych se přiznal, tak jsem to vůbec jako nevěděl nebo nevnímal jsem to, pak jsem se to někde dočet a nějak moc to jako neprožívám. Jak říkám, já bych byl rád, kdyby se nám dařilo jako týmu, jako klubu a proto se budu snažit udělat maximum. A jestli to bude tím, že budu na hřišti nebo budu v kabině nebo kdekoliv jinde fungovat, tak to není podstatný. Podstatný je, jak se bude dařit týmu a proto jsem připravený i v téhle sezóně udělat cokoliv.